Tak dobrý den a dneska bychom se zabývali tedy nejprve architekturou informačních systémů obecně s tím, že se zaměříme potom na architekturu GISu. A je to taková, řekl bych, trošičku shrnující přednáška, protože řadu z těch věcí už jste vlastně viděli v průběhu studia a teď v tom páťáku by vám spousta věcí mohla dosednout do hlavy. Takže povíme si, možná to bude opakování, co je klient, co je server, jaké existují softwarové vrstvy a pak se vrhneme tedy na GIS jako takový. Takže že klient je příjemce služeb, server je poskytovatel služeb, že to je záležitost toho, že se nebavíme o fyzicky hardwarově rozdílných zařízeních. Teoreticky klienta můžete mít na stejném počítači jako server. Myslím si, že v průběhu studia jste se s tímhle s tím potkali. Že? My si to trošičku zesložitíme. My si řekneme, že existuje v architektuře softwaru něco jako prezentační, aplikační a datová vrstva. Tady máte trošku jiné názvy, ale to, ten obsah je stejný. Prezentační vrstva je to, s čím se bezprostředně potkává ten uživatel, to znamená grafické uživatelské rozhraní, které umožňuje ovládat, umožňuje interakci uživatele s tím počítačem. A teď ta aplikační logika, která je pod tím, vlastně rozlišuje různé druhy softwaru. To znamená, vy pomocí grafického uživatelského rozhraní dosáhnete něčeho jiného, když budete používat Word, než když to bude Excel, než když to bude ArcGIS. Jo? Takže tohle je to rozdělení těchto dvou vrstev. No a ta poslední mluví o tom, že k tomu taky potřebujeme nějaká data, to znamená to, co uživatel vytvoří nebo někde získal, tak s tím musí pracovat, zase to někam uložit. Takže to je ta bottom layer nebo datová vrstva. A teď tyhle ty vrstvy můžou být všechny pěkně v sobě nerozlučně spojený a to je něco, čemu se říká jednovrstvá architektura. A můžete si to představit třeba jako ArcGIS desktop, tam máte prostě GUIčko, máte tam tu aplikační logiku a datovou vrstvu uložen, to je, kdyby to bylo, řeknu, shapefile na disku a shapefile neuměl nikdo číst, což už dneska umí, tak vlastně jako bez toho ArcMapu se nehnete a k těm datům se nedostanete. Takže ta jednovrstvá záležitost, tu už jsem vlastně tady řekl, to znamená, všechny tyhle ty tři vrstvy jsou takhle najednou. Je to typicky jednouživatelská záležitost, respektive může být více uživatelská, ale jenom jeden může plně pracovat s těmi daty, to znamená editovat, pro ty další už se to zamkne. No a když si to vemete, tak ono to krásně funguje už vlastně mezi ArcKatalogem a ArcMapem, že si to vzájemně zamykají, že když se koukáte do jedné geodatabáze. Takže jednovrstvá architektura. Dvojvrstvá architektura nejčastěji říká, odtrhněme data od toho zbytku. To znamená, data jsou někde v databázi na serveru a já k tomu mám takzvaného těžkého klienta, který má jak tu prezentační, tak tu aplikační logiku najednou. Příklad, já vemu ArcMap a připojím ho k nějaké vzdálené databázi. Jo? Ale nástroje mám u sebe, celý Arc Toolbox, celé všechny interaktivní nástroje, to je všechno u mě, jenom data jsou v databázi. Dá se to odtrhnout i jinak, ale to už většinou právě míří na tu třívrstvou architekturu, kdy řeknu, když si vezmete ArcGIS online dneska, tak máte prohlížeč, tam máte grafický uživatelský rozhraní, ale nástroje, pokud je pouštíte, tak už jako neběží na procesoru vašeho notebooku, ale běží někde na serveru, který je pro vás v cloudu. No a data jsou někde, kam si ten server s těma nástrojema pro ně sahá. Takže to je třívrstvá architektura. Tolik řeknu akademické rozčlenění.
V realitě samozřejmě najdete různé varianty, podvarianty. Může se stát, že se v tom jako těžko vyznává, ale myslím si, že obecně platné to rozdělení 1, 2, 3 vrstvy. Obecně můžeme mluvit teda o nějaké N vrstvé architektuře. A zase si to ještě vlastně v té následující přednášce ukážeme trošku blíž. Někdy se pro tu aplikační logiku taky používá pojem middleware, to znamená něco, co je uprostřed. Ale držme se radši těch našich rozdělených rolí. Tak, tenký silný klient, už jsem to taky nastínil, silný klient teda včetně aplikační logiky, tenký klient bez aplikační logiky, no, je to jako potom otázka, možná ještě více to tady míchá u toho tenkého silného klienta, protože jestliže dneska už jako v prohlížeči můžete mít plnohodnotnou aplikaci třeba pro psaní textu, že jo, nějaký Google dokumenty, tak jako je to ještě lehký klient, není to lehký klient, záleží, co se děje teda u vás v prohlížeči, což se děje v tomhle případě maximum, protože můžete vlastně dělat i komplet offline editaci, která se až pak synchronizuje, že jo. Takže v tomhle případě, i když je to v prohlížeči, možná už mluvíme o silném klientu. Dobře, k tomu se vrátíme potom za chvíli, až tady po tom exkurzu do toho, jak vznikaly vlastně různé typy GISu. Začínalo to koncem minulého století tím, že co se GISu týče, kdy byly trošku jinak, ty byly od začátku s GUIčkem. Tam to jako nedávalo logiku bez grafického uživatelského rozhraní, ale pro ty GISy, no tak tam vlastně to fungovalo tak, že ze začátku to třeba byly nějaké matice, z čehož se vyvinuly rastry potom, a maticovým počtem se tam počítali nějaké analýzy. Dlouho se to ovládalo z příkazové řádky a jenom se to vizualizovalo až ten výsledek. Tak začínalo ArcInfo jako profesionální systém, tak začínalo GRASS jako rastrový systém, no, systém pro analýzu rastru. Pak někdy v 90. letech vlastně k tomu přišlo to, že už se rozmohly operační systémy s grafickou nadstavbou, to znamená tady konkrétně v GISech to bylo spjato s nějakým Windows 3, Windows 3.11, kdy k tomu vznikla aplikace pro interaktivní práci prostě s tou mapou, začalo se tomu říkat desktop GIS. K tomu existovaly i takzvané jenom prohlížečky, co byla to furt aplikace na disku a nemohla měnit data jenom, ale mohli jste si tím ta data aspoň prohlédnout a v době, kdy prostě nešlo taková data zobrazovat přes internet, tak existovaly tyhle ty desktop prohlížečky. Dneska už to nenajdete, protože to prostě najdete jako aplikaci v prohlížeči. Že? Takže prohlížeč a k tomu potom něco, čemu říkáme handheld, ten komponent GIS, handheld, mobilní GIS, to je to, co jako držíme v ruce, když někde mapujeme venku, ale to není nic, co by stálo samo o sobě, to je v podstatě komponenta nějakého většího informačního systému, který má někde databázy, někde nějaký silný klienty, k tomu prostě tady toho mobilního klienta, to znamená, tam už je to součástí nějakého ekosystému toho řešení. Takže, jo, teďka tady je taková krásná pyramidka, na kterou když se kouknete, tady to seřazení trošku jinak. Říká to, že tady vidíme jako to seřazení na základě funkcionality, jako čím jdeme nahoru, tím to má menší funkcionalitu. Zase je to levnější, protože ta cena roste takhle. A co se týká počtu uživatelů, tak ty rostou zase tím směrem. To znamená, tady ten poslední parametr
není už jako obsažený v těch, v té pyramidě, jo? To je to takový trošičku manažerský, jo? Manažerská vizualizace, ale asi jako chápeme, že toho, těch uživatelů toho profesionální GISu je jako míň než u toho internetového nebo mobilního. Co se týká vývojového, vývoje toho ovládání, tak jak už jsem říkal, od příkazový řádky přes nějaký GUI s tím, že se vlastně do toho GUI zjišťuje, že ta příkazová řádka občas je docela šikovná, takže se tam nejdřív objevují různý ty Python okna. Teďko jsme viděli vlastně už i ty Jupyter Notebooks, který jsou tam do toho poměrně hluboce integrovaný, takže ta automatizace toho zpracování, vynechali jsme teďko model builder, který taky je někde teda u té inteligentní příkazový řádce, respektive u toho jako nějaký lepší zprávy opakovaných operací pomocí toho těch modelů, že jo. Takže to je, co se týká vývoje toho ovládání. A teď, pokud si vzpomenete na to, že my jsme si někdy v úvodu do GIS říkali, že ty koncepty, od to, jak nahlížet na GIS, můžou z různých pohledů, má to různé aspekty. Je to analytický, kartografický a evidenční. A mluvili jsme o tom, že málo kdy to samozřejmě je buď jenom kartografická záležitost nebo jenom analytická, že se to samozřejmě jak prolíná, ale vždycky ten jeden rys převažuje. Jestli si vybavíte, říkali jsme si kartografický, tvorba základní mapy 1:10 000 třeba. Evidenční, říkali jsme si uložení dat katastru nemovitostí do ISKN. Samozřejmě, že to taky tvoří mapu, ale jako výrazně jako větší ta část je o tom, kdo, kdy, jaký ten pozemek vlastnil. To znamená proto ten evidenční. Že? A ať už evidenční nebo kartografický se vyznačují tím, že mají poměrně jasný datový model, dobrou dokumentaci k tomu, včetně prostě metadat. No a pak přichází analytický přístup a to je to, co jsme procházeli vlastně v předmětech, ať už to byl úvod do GIS, ať už to byly nějaké navrhování databází v PDB, ať už je to v APA, prostě hranici s těma věcma. Tak v tom analytickém GISu to funguje tak, že tam máte, tady je to tak napsaný hezky, že existuje dynamická rychle se měnící struktura dat s lepším či horším popisem. Dokážeme si představit, co to může znamenat. Že jo? Teď mi to připomnělo, když v úterý to prezentoval My Function 9, My Function 10, tak prostě s těma vrstvama to může dopadnout stejně. Tak. Takže prostě víme, že to tak jako je. S tím, že tady ještě ten evidenční a kartografický, to je vždycky z principu více uživatelský. Tady u toho analytického to může být i třeba jednouživatelský. My si to teď označíme jako A a B pro účely dalšího snímku. A když se totiž na tu architekturu GIS díváme z hlediska toho, jak jsou rozmístěny klienty a kde je databáze, tak první záležitost je, dělám nějaký projekt, semestrálku, potřebuju k tomu nějaký data, teď to mám všechno u sebe na počítači, nepotřebuju to moc sdílet, vystačím si s těžkým klientem a s datama, který ani nikam jako jinam neukládám, to znamená, mám je u sebe na disku. Pak je něco, čemu se říká department, nebo prostě skupina lidí, která nad tím pracuje. Ty většinou mají, tady je to nakreslené, že jsou tam jenom lehcí klienti, ale to tak jako nemusí být. Jo, tam může být kombinace těžkého a lehkého klienta, to je celkem jedno, ale většinou to má jednu centrální databázi. Dneska už samozřejmě jako mimo to je, že nějaká podkladová data si připojím přes VMSku nebo VFSku od někud jinut. No a to je vlastně to, co když se oddálíte ještě o kus dál, tak vy si můžete najít ten váš department GIS tady, ale on je součástí něčeho většího, čemu
Když si říkali, no tohle mimochodem pochází z té knížky GIS and Science, Geographic Information Systems and Science od Longleyho, a on v těch dalších verzích, tenhle screenshot už je poměrně starý, tak to pojmenovává jako Societal GIS, společenský GIS. A to je to, co vlastně vy těžíte, no my všichni těžíme z toho, že se datově odevřely ty jednotlivé geografické informační systémy. To znamená, já si můžu vzít data o parcelách z ČUZK, já si můžu do svého GISu použít z České geologické služby nějaký data. Od hydrologů můžu dostat data. A to je ten společenský GIS, který nějakým způsobem jsem schopný pro ten můj projektový nebo pro ten můj podnikový GIS použít data odinut. A ideálně, když já jsem schopný teda zase dát v plen to, co já vytvořím, že jo, tak to někdo další může využít. A byť to na začátku se toho firmy báli a bylo to, že přijdou po zákazníky, protože velmi oblíbený byl takzvaný vendor lock, to znamená, že si zamknu zákazníka, protože nikdo jiný nepřečte můj DGN nebo shapefile formát, tak se jako ukázalo, že celé to biznisové odvětví jako neuvěřitelně nabobtnalo po tom, co se tohleto odevřelo. Protože se odevřelo takových příležitostí, které si nikdo předtím nedokázal představit. Kdyby mi to někdo říkal, tak tomu nevěřím, ale protože jsem to zažil, tak vím, že to tak bylo. A mimochodem teda tahle záležitost té interoperability je hotová ve 2D, ve 3D ještě zdaleka ne. To znamená, tam je pole z větší části neorané a budou se ještě dít asi různé věci. Tak, teď jsou tady nějaký příklady těch jedno, dvou a tří vrstvých řešení a já už jsem je zmiňoval, tak je nebudu tady opakovat, tady jsou možná nějaký další jiný. Tak, jestli dvou nebo tří vrství řešení, teoreticky dvojvrství řešení je jednodušší na implementaci, ale potom je hůř škálovatelný, rozšiřovatelný. Myslím si, že dneska, když někdo něco vyvíjí od začátku, tak už pracuje vlastně v té třívrství architektuře. Tak, teďko k čemu vlastně tohle rozdělování se dá použít. Já vám to ukážu na příkladě toho, když si představíte, že byste měli vytvořit ArcGIS Desktop nebo ArcGIS Pro dneska, to je jedno. To prostě člověk, jeden člověk nemůže naprogramovat za celý život, že? Takže vy potřebujete si říct, no tak já to nějak jako rozdělím. Tak někdo bude dělat na GUIčku, někdo bude dělat na tom backendu, v tomhletom případě na těch geografických nástrojích. Někdo bude dělat na uložení těch dat a vždycky tyhle ty někdo, týmy, mezi sebou musí umět mluvit. To znamená, že já potřebuju mezi nima definovat rozhraní. Pojmu rozhraní se zatím za chvíli dostaneme taky teda, ale pak to teda znamená, že ten, kdo bude programovat triangulaci, musí vědět, že se má pobavit s někým, kdo umí ukládat body, od něj to přečíst a potom se musí bavit s někým dalším, kdo umí ukládat trojúhelníkové sítě a tam to teda umět uložit. A to je to rozhraní. Mám funkci, na vstupu je vrstva bodů, na výstupu trojúhelníky. To, co udělám já vevnitř, nikomu vysvětlovat nemusím, dokud na tom výstupu produkuju ty trojúhelníky a dokud na tom vstupu jsem schopný rozumět tomu rozhraní, jak mi někdo nadefinoval, že vypadají body. A když si vzpomenete na OGC Simple Feature Specification z prostorových databází, to jsem chtěl říct, to jste měli před časem, ale já jsem to říkal letos, ale o roční kníž, vy jste to už měli před rokem, ale tam si taky vzpomenete, jak prostě vypadá uložení bodů linií polygonů, že? Esri má nějaký podobný, samozřejmě podobný formát. Tak,
Teďko nějaký shrnutí, když jsme si říkali ty typy GISů, které existují, tak tady jsou k tomu namapované předměty, kde si myslím, že jste se s tím měli šanci potkat. A trošku nám chybí ten handheld, nějaká ta mapa na mobilu nebo v mobilním zařízení. To asi se nikde úplně přesně neřeší, ale já myslím, že to není tak nepředstavitelná záležitost tohleto. Takže s tím máte dost možná zkušenosti sami za sebe. Tak, tenký silní klienti, tady to je jako popsaný už jenom například v GISu a my si to ukážeme v té následující prezentaci konkrétně. Ještě jsou tady zavedeny dva pojmy, publikace a distribuce dat. A o tom se taky budeme bavit v té další prezentaci. K tomu mobilnímu GISu já tady mám teda aspoň pár bodů. Tak je to frontend nějakého serverového GISu na druhé straně, takže buď to může být nějaký cloud jako ArcGIS Online, nebo mám svůj vlastní ArcGIS server, nebo mám nějakou PostgreSQL databázi, to je celkem jako jedno. To GUIčko tam musí být osekanější a zacílenější, aby se s tím na tom malém displeji dalo něco dělat. A co může být takovým jako specifikem toho GISovského klienta je, že vy ho dost často potřebujete v momentě, kdy ještě pořád nemáte jako bezproblémový real-time v reálném čase připojení k internetu. Protože to typicky řešíte někde v lese, v odlehlé části, teď tam máte jenom edge, do toho vám tam kolega začne vyřizovat nějaký hovor, takže vám spadne to připojení, že jo, další věci. Takže tam se využívá to, že ten systém může pracovat i offline a na to musí být nějak připravená ta komunikace s databází. Vy takzvaně si checkout, no, vyžádáte si prostě nějakou část databáze, řeknete serveru tady prostě do tohohle toho pole, do tohohle čtverce, obdélníku mi teď jako nikdo nezapisujte, já to zedituju, vrátím to a potom se to zase uvolní. Což je záležitost prostorových databází, jak tohle to ošetřovat. Další věc je, jsou řadnicový systémy, vy máte všechna podkladová data v SETSK v Česku, typicky potřebujete to ve VGS84 nebo spojit to s VGS84, protože tam pochodujete někde s GPSkou a neměli byste se spokojit s úplně tou nejjednodušší transformací, aby to mělo aspoň nějakou rozumnou přesnost. Takže pro GISovský účely se to dá řešit, zhruba ta přesnost 1 metr je to v pohodě v řádu toho, co třeba i ty lepší GISovský GPSky dneska nabízí, které jsou někde na tom 1 metru. Když to budete řešit pro geodézii, tak musíte použít prostě speciální transformace, tam už je to složitější. Tak, takže to byl mobilní GIS a to je pro tuhletu prezentaci všechno, takže já ukončím tohleto video a přejdem k další hned prezentaci.